Dobrý den, vítejte v Benešově. Já se jmenuji Radek Brila, jsem realitní makléř a v projektu U pivovaru mám na prodej posledních pár bytů o dispozici 3+KK. Pojďme se na ně podívat. Pokud se vám některý z bytů líbí, kontaktujte mě, objednejte se na prohlídku a jestli se vám líbí způsob, jakým pracuju a potřebujete něco prodat nebo pronajmout, tak mě kontaktujte taky. Naschledanou.